Jasně, že plánuju streamovat. Teď máme toho spoustu na odjetí. Já mám dneska jediný den, kdy to můžu vlastně odjet. Já pak pátek, sobota, neděle jsem zase celý den v práci, takže já musím toho odjet co nejvíc. Večer to taky zkusím, jestli tě konečně předjedu. Doufám, můj největší rival, tyjo. Kdo by to řekl? Hele, a teď máme tady možnosti, můžeme si dát šneka, můžeme si dát ten Fiat Cup. Máme tady Rally Diaries potom. A určitě tam bude nějaký historik nebo něco, takže jako jezdit je co, ale já chci předně odjet teda to ofiko, takže si dáme šneka pravděpodobně. No, tak bychom si dali jednu hubku s tím Fiatkem a pak se uvidí. Tady máme, jsem na gravelu, pak asfalty. Není tam sníh, proč tam není sníh? Já potřebuji sníh, jinak se mi nedaří. To jedeme vlastně Renault Clio. Zkusíme tady Kubice. No, uvidíme, co to dá. Tak jo, hele, Schneck Rally, už 30. podnik Schneck Rally. To je hrozný. 30 různých aut jsme vyzkoušeli tady v tom šampionátu. Tak jo, jdeme na to. Renault Clio. Group A. Já si nestěžuju, že je tam gravel, já si stěžuju, že tam není sníh. No počkej, tady mám nějaký nic moc pohled. To posune dopředu. Tolik zase ne. Jo, na Discordu si stěžil, že je tam gravel, jo. No jo, no. Tak to je takový folklor jako místní, že stěžovat si na všechno, že jo. Víš to brát úplně doslovně. 3, 2, 1, jeď. Pravá 6, 70, levá 2, poloviční. Pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, opatrně, přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 4, 40, most, kope. Levá 3, pravá 4, utáhne 3, pravá 4, utáhne 2, levá 4, utáhne 3, pravá 3. Levá 2, pravá 2, 160. Opatrně, přes horizont, 50, drž se uprostřed, pravá 6, dlouhá, utáhne, 40, pravá 3, dlouhá, most, pravá 4, levá 3, neřeš, 60, pravá 4, utáhne 2, levá 4, dlouhá, 40, přes horizont, pravá 3, zavře, levá 6, 80, levá 5, 350, opatrně, 300, zavře, drž se uprostřed, přes horizont, 60, pravá 2, utáhne, 150, přes horizont, pravá 3, vyjeté koleje, levá 5, přes horizont, bacha bacha, most, pravá 2, levá 2, neřeš,
levá 6, dlouhá 200. Přes horizont 140. Pravá 1, levá 2, dlouhá, táhlá. Levá 6. Pravá 6. Most. Pravá 3, zavře. Levá 4, otevírá, 200. Přes horizont, pravá 2. Pravá 1. Levý vracák. Brod, pravá 2. Levá 1. Levá 6, dlouhá 70. Pravá 3, 80. Levá mírná. Cíl, příště trochu tempo. Jo, mě to na tom gravelu bavilo, ale to přijde dobrý na tom gravelu. Takový hezký živý mi to přišlo. No vidíš, ještě jsem s ním dal tady rekord na té trati. Já jsem druhý za Falkem, jo. Tak stára jsem porazil. Jacka. Plešatý houbař, nějaký nováček, toho neznám ještě. To je dobře. Zapojil taky někdo novej zase. Na Discordu zaznělo, škoda, že se s ním musí nejdřív na grevu. Já vím, ale mě se s ním jelo dobře třeba tuhle verze tu. Tak uvidíme dál. Ale tak každému sedne prostě něco jiného, že jo. Mně taky třeba sedne nejvíc asi sníh a přitom většina lidí na něj spíš jako nadává, jo. Let's go. Inland Road. Dojet to, kluci to nedojeli, no uvidíme. Znáte mě. Já bych jako chtěl vždycky dojet, ale občas jsou okolnosti proti mě. 3, 2, 1, pravá 4, 80, levá 2, 120, drž se vpravo, přes horizont, pravá mírná, levá 2, pravá 5, levá 2, rozšíří 200. Pravá 4, utáhne 80. Most, kope, pravá 2, neřeš 70. Levá 3, ostrá, kope, rozšíří 120. Pravá 6, 60. Bacha, levá 6, přes horizont, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne, uvnitř pozor, drž se vlevo, přes horizont, levá mírná, 200. Most, kope, levá 3, utáhne, 700. Levá 4, utáhne přes horizont, bacha, 500. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, utáhne, levá 4, zavře. Pravá 3, bacha. Pravá 6, utáhne.
pravá 4, 60, levá 2, bacha, stop. Pravá 5, 80, levá 3, nezeš, pravá 5, levá 2, nezeš, pravá 5, dlouhá, utáhne přes horizont, bacha, pravá 1, nezeš, poloviční, otevírá, 80, levá 4, otevře, utáhne, drž se vpravo, pravá 1, levá 2, 70. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, bacha, klikaté. Pravá 5, dlouhá, 120, bacha, přes horizont, pravá 3, neřeš, levá 5, 600. To mě to tam nakoplo. A teď mě nakoplo jako co? Když ten start, to je něco. Přes horizont, drž se uprostřed, 350. Drž se vlevo, bacha, pravá 4, utáhne, most, kope. Cíl, dáme to ještě jednou. Zase takhle před koncem. A mě to pěkně nakoplo teda, tam se s tím nic moc už jako nedalo dělat, to jsem vůbec neočekával. A pak jsem se rozjel a nakoplo mě, asi mi zůstal kus z toho plotu pode mnou, nebo nevím, co mě tam nakoplo potom. Protože tam už jsem byl úplně zase zpátky na rovince. Jedině, že jsem si vez tam kus toho plotu pod sebou, nic jiného mě nenapadá. No nic no, tak jsem trošku ztratil. To nevadí. Jdeme dál. Penalizaci 10 sekund jsem dostal, sakra. Ale asi jedno. Lepší než mít rozbitý auto. Levá 5, 60. Pravá 3, utáhne, bacha, levá 3, most, levá 3. Pravá 4, 50. Pravá 3, zavře, levá 3, 70. Pravá 3, bacha, levá 4, most, levá 3. Pravá 2, levá 3, bacha, pravá 3. Most, levá 3, pravá mírná, levá 4, utáhne, pravá 4, 80, pravá 3, levá 2, 50, levá mírná, pravá 3, utáhne, levá 3, dlouhá, pravá 5, 80, pravá 4, zavře, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, pravá 3, levá 3, 60, levá 3, zavře, pravá 3, levá 2, otevře, utáhne, pravá 3, 60, levá mírná, levá 1, pravá 1, levá 2, utáhne, pravá 2, 120. Levá 2, 100. Pravá 6, dlouhá, utáhne. Skok. Levá 3, zavře. Pravá 5, kopeček. Pravá 5, 80.
Pravý vracák, 60. Pravá 5, dlouhá. Levá 4, 70. Levá 3, utáhne. Pravá 3, 120. Drž se vpravo, přes horizont, 100. Levá 3. Levá 3, utáhne. Levá 3, poloviční, 80. Pravá 1, 60. Pravá 2. Levá 6, dlouhá. Skok, 70. Levá 5. Horizont. Levá 2. Pravá 1. Ale no tak, když jsem se vracel zpátky. Levá 3, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře. Pravá 4, 100. Pravá 4, zavře. Levá 3. Pravá 4. Pravá 3. Levá 2. Levá 2. Pravá 3, levá 1, 60. Levá 1. Pravá 1, 60. Pravá mírná. Pravá 3, zavře. Levá 2, 80. Pravá 3, utáhne, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 5, 80. Pravá 3, zavře, levá 2, otevře, utáhne. Pravá 3, zavře, levá 2. Yes, dokázali jsme to, no pak, že to nejde. Jste jsem tam nabral. Petíka má 15 vteřinovou penalizaci, ještě jsem si nechal dát 10 vteřin na servis, ale jinak dobrý, no. Jinak by to byl docela hezký časek. Kdyby, no, na kdyby se nehraje, takže bereme zodpovědnost za svoje chyby a pokračujeme dál. Já se propad na čtvrtý místo, hele, za Jacka. Zapomeň, že jdeš po mně, jsme o jeden bod, fakt jsme o jeden bod, jo. Já jsem myslel, že jsem ti odskočil minule po nějaký bodík. Jsem skončil před tebou. To bylo o bod předtím. Ale to je jedno. Pořád je to souboj. Tři, dva, jedna, jeď, pravá pět, sto. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 120. Levá 4, 80. Levá 4, pravá 3, utáhne, 60. Levá 4, poloviční, 70. Pravá 4, levá 2, pravá 3. Pravá 6, 300. Přes horizont, rovně, 80, bacha, bacha, brzda, levá 5, zavře, váže, pravá 4, dlouhá, levá 3, levá 3, 50, pravá 2, 500,
Bacha, bacha, brzda, pravá 5, utáhne přes horizont. Levá 1, 70. Levá 4, dlouhá. Utáhne 2, přes horizont. Pravá 1, přes horizont, 60. Levá 1, 160. Pozdě, pravá 1, 60. Levá 2, 120. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Levá 3, utáhne. Přes horizont, rovně, 70. Pravá 4, levá 1, 80. Přes horizont, pravá 3, levá 1. Pravá 3. Levá 2. Pravá mírná, přes horizont, 70. Pravá 2, 60. Levá 2, 70. Levá 5, pravá 4, utáhne, přes horizont, krátká, pravá 4, váže, levá 1. Rej 4, tyjo. Levá 3, pravá 3, utáhne, opatrně, velké hrboly. Pravá 6, přes horizont, 60. Kurňa, ale tady ty nerovnosti teda nakopnou, jak si... To je hned na střeše. Levá 3, utáhne, zavře. Pravá 4, krátká, 80. Bacha, pravá 3, utáhne, pravá 3, dlouhá, 60. Levá 5, přes horizont, 80. Levá, já jsem byl 3, první 100. Na první mezičasu. Tak hezký to bylo. Pravá 4, dlouhá, hodně utáhne. Opatrně. Levá 3, utáhne, přes horizont. Pravá 4. Levá 3, opatrně. Pravá 6. Levá 3, 70. Přes horizont, 50. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 60. Pravá 2, zavře. Levá 2, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 2. Pravá 3, utáhne. Levá 4, 70. Opatrně, pravá 4, přes horizont, 70. Ale do prčic, ale to je hrozný tohleto. To by mě v jiném autě ani nenapadlo, že by mě to takhle jako mohlo odhodit. Pravá 4, utáhne, zavře. Levá 5, 150. Bacha, bacha, pravá 4, utáhne. Pravá 2, levá 2, 120. Pravá 4, utáhne, levá 4. Drž se uprostřed, bacha. Za cílem, dobrý. A Falko to někde rozbil, tady koukám. Tak aspoň jsem před Falkem. Ale to je hrozný, jako jak vyjedeš do nějaký tý díry, tak hned seš na střeše, tyjo. To mě teda vůbec nenapadlo, že by to mohlo být takhle hrozný až.
Máš zajímavou stopu. No. Taky z toho byly zajímavý průlety. Summer dojetej, ano Pepo, dojetej. Blbě, ale dojetej. Autes rally na jedničku, 6 km. No a pak na tom propršeným Manda Goat na té power stage, tak tam jsem třikrát dával diváky. No, tak jdem dál. Tady snad nebudou takový džuzny. A nebudeme lítat vzduchem. Bylo strašný. To auto je normálně hopík. To tam odráželo. Tak let's go. Tohle to jsou... Tady nejsou na těch grevlech takový. Jsou tam ty rozbitý zélandský a australský nebo... Ne, tohle je zélandská, tam to byla australská asi pravděpodobně. Tři, dva, jedna, jeď, 120. Levá 6, nezeš, pravá 6, přes horizont, 120. Pravá mám ten kubiců setup, no, tak nevím, levá 3, nevím, nezeš, jako, já jsem nic nevymýšlel, viď. Levá 5, řízí, 250. Malej skok, 200. Horizont, 60. Pravá 4, neřeš, poloviční, trochu utáhne, 100. Levá 5, 80. Pravá 2, neřeš, 200. Dlouhý horizont, 180. Pravá 4 plus, neřeš, přes horizont, pravá 6, řízni, váže, levá 5, neřeš, 80, pravá 3, neřeš, levá 6, bacha, přes horizont, váže, levá 3, dlouhá, utáhne, pravá 6, přes horizont, 100, pravá 2 plus, neřeš, 70, levá 4 plus, dlouhá, přes kopeček, trochu utáhne. Pravá 5 plus, levá 5, 100. Pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Bacha, brzda, levá kosa, neřeš. Pravá 3, utáhne, 50. Těsně. Pravá 3 plus, neřeš, 60, levá 3 plus, levá 4, přes horizont, 80, pravá 6, levá 2 plus, neřeš, 160, pravá 4, neřeš, 200, bacha, levá 3, utáhne, pravá 1, neřeš, poloviční, 50. Levá 5, utáhne, 100. Pravá 6, přes horizont, 80, bacha, levá 2 plus, profil, 60. Horizont, pravá 6, dlouhá, váže, pravá 1, neřeš. Levá 4, neřeš. Váže, levá 3. Zleva, klikaté, 140. Pravá 6, přes horizont, 250. Bacha, přes velký skok, váže, levá 6, 100. Levá 6, 180. Levá 5 plus, neřeš, přes horizont, 120. Levá 6, váže, pravá 6, přes horizont, 70. Levá 6 plus, přes kopeček, 160. Pravá 4 plus, dlouhá, profil, přes horizont, 120.
horizont 80, levá 3 plus, neřeš, drž se uvnitř. Pravá 3, utáhne, je, přežili jsme to. Těsně, o půl vteřiny za Jackem. Sakra umí jezdit rychle, no, že rychle neznamená vždycky dobře. Je to po rovině, tak umím jezdit rychle, to je v pohodě. Kam tam plný plyn a jede to rychle. Kde je plešatý houbař? Nevím, nějaký nováček. A je možný, že to je někdo takhle, já jsem si všiml, že občas takhle někdo píše třeba, i u mě psal někdo třeba na streamu, nebo i u Falka, tak možná se někdo chytil. Jsem pár lidem taky jakoby říkal, že tady TDR-ko a to, tak možná se někdo chytil a jede s náma teďko. Ani nic nerozbil, jenom karosérii. To je klasika, když je servis. Já většinou to rozbiju vždycky, když ten servis není, takže. A teď už jedeme autky, jo. Tady od 6. do 10. A pak zase dva grevly, tady koukám. No tak uvidíme, jak se to chová na asfaltu, no. Já mám pocit, že i někdo kdo mi psal z YouTube, jak se jmenoval taky Roman, měl nějaký nick Roman něco. A ptal se právě na Šneka. Tak možná, že to je on. Hodíme energii. Jdem, holovka ugatová. Já tu si nepamatuju vůbec. 3, 2, 1. Vím, že jsme ji někde jeli, ale vůbec ji nevybavu. Levá 3, pravá 3, 80. Horizont, váže, levá 3, pravá 2 plus, 40. Horizont, levá 3, pravá 3 plus, 80. Dlouhý horizont, 60, pravá 5, kope, levá 6 plus, přes horizont, pravá 6 plus, 80, pravá 3, pozdě, levá 5, 70, pravá 3, levá 2, 50, levá mírná, přes horizont, trochu utáhne, 60, levá 5, 100, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 80, brzda, levá 2 plus, zavře, váže, krátká, pravá 4, 250, pravá 3, dlouhá, 100, levá 6 plus, dlouhá, kope, 80, horizont, levá 5, dlouhá, z kopce, 100, pravá 2, 30, levá 6, dlouhá. Přes pozdní horizont, 120. Pravá 6, 200. Horizont, 40, pravá 4, zavře. Levá 1, na úzký most, 40, levá 2, 60. Pravá 4, řízni, 60, levá 5 plus, 40, pravá 3, 50,
pravá 3, utáhne, lehce řízní, poloviční, 40, levá 3 plus, dlouhá, 30, levá 6 plus, přes kopeček, 150, pravá 3 plus, levá 3, dlouhá, přes horizont, konec utáhne, neřeš, pravá 3, horizont, víc vpravo, 30, krátká, pravá 4, 60, horizont, 30, levá 4 plus, utáhne, neřeš, 70, pravá 6, dlouhá, utáhne, 100, levá 4, neřeš, velké hrboli, 100, horizont, levá 2, 30, krátká, pravá 5, 40, levá 3 plus, řízní, krátká, pravá 3, neřeš, 160, dlouhý horizont, víc vlevo, 40, pravá 6 plus, bacha, brzda, kope, 80, pravá 2, 120, pravá 3, neřeš, 40, levá 1, dlouhá, trochu otevře, na výjezdu, kope, 50, levá 6, dlouhá, 100, levá 3, dlouhá, trochu otevře, neřeš, 40, pravá 2 plus, otevře, utáhne, 50, horizont, váže, levá 3, 70, krátká, pravá 3, neřeš, 50, horizont, váže, levá 2, pravá 2 plus, 60. Doprčic, proč zase? Horizont 30, pravá 4, dlouhá 40, levá 2, na most, blouže na brzdě, levá 2, 80, levá 3 plus, 80, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne, velké hrboli, 70, pravá 3, 70, levá 3, přes horizont, 40, krátká, levá 4, 60, levá 6, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, velké hrboli, 40, levá 4, pravá 3, dlouhá, utáhne 1 plus, 100, levá 5, přes horizont, neřeš, 70, krátká, pravá 2 plus, neřeš, 40, kope, levá 3, 40, pravá 6, 30, levá 4 plus, přes horizont, zavře, 30, bacha bacha, pravá 2 plus, 30, levá 3, neřeš, poloviční, 70, ne, tam jsou ty kameny. No, tak teď jsem hubař já, sice ne plešatej, ale... Levá 4, řízní, 120. Pravá 1 plus, otevře, utáhne, 40. Levá 1, neřeš, 150. Levá 4 plus, dlouhá, 40, pravá 3, utáhne, 100. Velké hrboli, levá 3, 70. Pravá 4 plus, utáhne, 100. Kopeček, levá 2, 100. Pravá 1 plus, cíl, příště trochu tempo. Se mají za plešatým houbařem. Vlaďo, čau čau. Hele, daří se mi tak nějak jak kdy, no. Jednou tak a jednou naopak. většinou to nějakým způsobem jako vypadá tak, že jedu tady takhle jako krásný výkon, když to tak řeknu.
A pak to prostě zazdím nějakou hloupou chybou, no. Milané, ahoj, vítej tady. Romane, taky zdravím. Nejsi náhodou plešatý houbař? Hele, tak let's go. Hele. Tady ten polský asfalt, krásný, rychlej. Já jsem si měl dát nějakou asi delší převodovku, ale ono to stejně nejde změnit mezi RZ-ama. Ne, ještě mám něco na hlavě. Služební hlášení, jestli je to plešatý houba, tak se přihlásí do chatu. Tak zatím jsme ho neodhalili. Jeď. Levá 6, dlouhá. Pravý vracák, nezeš, tyč na vnitřku. Levá 5, stop. Ale jsou krásný tyhle ty RZ-ty. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, nezeš. Levá 3, dlouhá, už na ty antikaty teda. 180. Levá 6, dlouhá, 150. Pravá 6, 80. Bacha, levá 4, 50. Levá 4, neřeš, 50. Pravý vracák, váže, levý vracák, 50. Pravá 2, neřeš, 70. Pravá 2, neřeš, 50, levá 4, neřeš, utáhne 3, 60. Krátká, levá 3, neřeš, 60, pravá 3, utáhne 2, táhlá, neřeš, levý vracák, neřeš. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Krátká, pravá 6, 50, krátká, levá 6, 250. Drž se vpravo. Bacha, levá 5, utáhne, neřeš, váže, pravá 6, 80. Krátká, levá 6, 80, bacha, brzda, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, vracák, 80. Ale jsem si přehmán zase. Levá 4, neřeš, 60. Krátká, pravá 4, 70. Levý vracák, 300. Krátká, pravá 6, levá 6. Pravá 6, 120. Bacha, retarder zprava, 140. Pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, neřeš, poloviční, levá 6, váže, drž se vpravo, levá 5, neřeš, hodně dlouhá, 100. Tohle je hodně povedená, no. Pravá 6, hodně dlouhá. Konec utáhne, 200. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 70. Pravá 6, dlouhá. Pravá 6, neřeš, 80. Levá 6, dlouhá, drž se vpravo, bacha. Levá 4, utáhne, 60. Pravá 6, 60. Brzda. Levá 6. Bacha, klouže, pravá 3, dlouhá, otevírá.
4, 80. Pravá 6. Bacha, klouže, pravá 3. Levý vracák, 150. Levá 6, dlouhá, utáhne, neřeš, 40, pravá 5, neřeš, 180. Brzda, pravá 5, krátká, levý vracák, neřeš, 80. Pravá 6, dlouhá, 50. Levá 6, 50, opatrně, pravá 3, neřeš, levá 4, 80. Krátká, levá 6, 60, bacha, klouže, pravý vracák, levá 5, neřeš, 50. Pravá 6, 200. Bacha, krátká, levá 5, pravý vracák, levý vracák, 50. Levá 6, do cíle. Cíl, dáme to ještě jednou. Hezky, tyjo, děkuji, ty jsi to tady někde musel to, někde musel v té poslední části někde zabít trošku. Já jsem tě tady předběhnul. To je dobře. Nepamatuju si, ale asi hodiny, no je to dost možný tady, protože tady jsou takový ty nečistoty na té trati někdy. A tam to snadno uklouzne potom. No každopádně, pro mě dobrý. Já potřebuju navýšit svůj náskok ve Šnekovi a odskočit ti. A celkově jsem za tebou ale ještě o 2.35, no tak. To mám co dělat ještě do konce. Koukám, že já se neopravím nic. Já opravit tohle to aspoň, když to jde. Je to jako jenom vizuál takový, ale lepší. Já musím to opravovat příště. Zajtra to zajezdím. Tak jo, hele, to je super. Každý závodník do party se nám hodí. Polšava long. Kamerka je nejede? Jede, nejede? No, ale vidím se. Já jsem se jenom uvedl do módu soustředění, víš? A dobrý, já jsem se lekl, že to zase vypadlo, protože ono to občas zlobí. Tak jsem rád, že to funguje. Na Vánoce pořídím něco novýho. Budu mít snad vyděláno trošku. 3, 2, 1... Jeď. Rovně, váže, pravá 2, neřeš, 50, pravá 3, řízí, 160. Pravá 2, 60. Pravá 2, 120. Retarder zprava, 70. Pravá 1, otevře, utáhne, potom neřeš, 60. Pravá 3, řízí, 160. Pravá 2, 60. Pravá 2, 120. Retarder zprava, 70.
pravá jedna, otevře, utáhne, potom neřeš, 50. Pravá 3, řízí, 160. Bacha, levá 2, 50, pravá 2, neřeš, stísněná. Levá 4, dlouhá. Pravá 2, řízí, 30, bacha, pravá 4, dlouhá. Retarder zprava, 70. Kopeček, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 4, neřeš, 30, pravá 5, 50, bacha, pravá 2, na asfalt, pravá 2, neřeš, rozšíří, 250. Drž se vlevo, retarder zleva, 200. Drž se vpravo, skok, 150. Horizont, 180. Drž se vlevo, bacha, pravý vracák, zavře. Drž se uvnitř, váže, levá 2, neřeš. Váže, levá 2, neřeš. Cíl. Asi o 2,5 vteřiny za Jackem, sakra. Takhle to nestáhnu. Musíme zabrat. Takhle by to nešlo. Mechanice přeším. No tak doufám, že se mi to tady nekousne. Tady bylo to jedno místo, kde se to občas stalo. Bacha na les, no. Les je zrádnej. Co pohletí už nevydá. Tak uvidíme, jestli to přežiju. Je tu jízdu temným lesem. Tak šup, nějak se nám to načítá dlouho. Na konci nerozbije auto do cíle. Jo, tam je taky nějaká zrada do té dvojky, nebo co to tam je, ne? Mám pocit. Byla ta trošku skopečka, jakoby zatáčka. Tam vynese. 3, 2, 1, jetětět, rovně, 250. Bacha, utáhne, klikaté, pravá 5, levá 4, 140, horizont, 250, pravá mírná, váže, kope, 80, pravá 2, neřeš, 300, jsou taky ty díry, jsem musím dávat bacha, pozor. Bacha, utáhne, klikaté, pravá 5, levá 4, 300. Levá 6, 100. Pravá 5, řízí, opatrně, kope, 200. Levá 5, řízí, opatrně, váže, kope, 160. Do v hajzlu. No, a ve chvíli bude vaříme a zdar.
Vaříme, pravá 6, 80, pravá mírná, váže, levá 4, řízni, váže, kope, pravá 4, rozšíří, 140, pravá 6, 250. Pravá 6, řízni, kope, levá mírná, 180. Levá mírná, 100. Levá 6, řízni, kope, opatrně, 60. Pravá 4, neřeš, kope. Levá 6, řízni, 100. Levá 5, neřeš, jsem počítal až s tím letím, že jsem tam ten úsek na začátku znám a jestli ho tam takhle prolítávám. 60, pravá 5, neřeš, kope. 60, no, jsem to tam vzal moc asi blízko, no. Levá 4, řízni, kope, 150. Pravá 5, řízni, kope, 70. Je tady ukazatel teploty. Řízni, kope, jo, ten co je 120. Úplně za hranou už. Jo. Pravá 6, kope, 80. Levá 5, neřeš, kope, 60. Levá mírná, opatrně, 50. Pravá 4, možná, 180. Dáme to chvíli vydechnout. Pravá mírná, 80. Levá 5, řízni, kope, 50, opatrně. Pravá 2, možná, 70. Levá mírná, 100. Pravá 6, řízni, 60. Levá 5, řízni, kope, 60. Skok, váže, pravá 6, 30, skok, 80. Opatrně, levá 6, řízni, horizont, kope, 200. Pravá 6, řízni, horizont, kope, 40. Tak uvidíme, jak dlouho vydrží. Levá mírná, 70, vaře trénout, horizont, no. 70. Pravá 6, řízni, kope, 150. Levá 6, dlouhá, 120. Opatrně, skok, možná, 40, kope, kope, 50, bacha, pravá 6, dlouhá, utáhne, horizont, 250, levá 6, 80, kope, 30, pravá mírná, 120, horizont, drž se vpravo, váže, pravá 6, levá 6, možná, kope, 150, pravá 5, 120, most, 160, bacha, pravý vracák, neřeš, 60, levá mírná, 150, pravá mírná, kope, 100, levá mírná, řízni, 350, pravá mírná, horizont, 80, opatrně, pravá 4, dlouhá, rozšíří, 120, levá 6, utáhne, 100, levá 4, zúží, a máme to za sebou. No nic no, špatný odhad do zatáčky. Dopadlo to, jak to dopadlo, no. Ale pořád jsem dojel dál jak Radstar. Máme tady servis, opravíme něco. Ale jo, vodní pumpa, chladič, 10 minut, no. Na pohodu. Jsem na vás moc hodnej, jo. Ale teď se to zrovna hodilo.
Zpět nešel mi doma internet. No, hele, mě dneska toho nešla elektrika taky chvilku. Jsem chtěl, akorát jsem zasednul, že budu streamovat. A celý to padlo. Nešlo to třeba 4 hodinky, jo, ale pak chvilku trvalo, než mi zase najel internet. Tři, Někdy nějaká bouřka dva, to pozlobila, jedna, no. jeď. Pravá pět, řízí, 30. Pravá pět, řízí. Levá 6, 50. Pravá 5. Levá 3, utáhne. Pravá mírná, 100. Pravá 5, utáhne. Levá 1, 60. Ale na druhou stranu toč. Levá 1, 60. Pravý vracák, levá 3, utáhne, 250. Levá 6, drž se vlevo, 50. Pravá 5, utáhne, 60, levá 4. Pravá 6. Levá 6, přes horizont, pravá mírná, 100. Pravá 5, 60. Pravá 4, utáhne, potom neřeš. Pravá mírná, 100. Pravá 6, 80. Pravá 5, utáhne. Levá 4. Pravá 4. Klikaté, 100. Levá 4, 50, pravá 5. Levá 4. Levá 2, dlouhá, 120. Pravá 3, dlouhá, 40. Levá 6. Pravá mírná, 120. Pravá 4, 80. Levá 5. Pravá 5, opatrně. Levý vracák, 80. Pravá 5, utáhne, 40. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 180. Přes horizont. Pravá 3, utáhne, 200. Levá 6, neřeš, 350. Levá 5, dlouhá. Pravá 6, 40, pravá 5, dlouhá, 100. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 250. Přes horizont, pravá 4, dlouhá. Levá 6, utáhne 3. Pravá 5, řízí, levá 6, dlouhá, 80. Pravá 6, 150. Pravá 4, hodně utáhne, 100. Levá 4, 80. Pravá 5. Levá 6, 70. Pravá 5, dlouhá, 100, opatrně. Pravá 3, dlouhá, 120. Levá 5, dlouhá, 80. Levá 5, 250. Pravá 4, zavře. Levá mírná, 50. Levá 6, dlouhá, 150. Opatrně. Pravá 5, dlouhá, 140. Sakra, sakra, sakra.
Vaříme. Jedna chyba jako já. Já jsem se nechal nechal ukolíbat s tou šestkou, no, že mi hlásí šestka prostě, tak jedu plný plyn, no. Opatrně. A pak už najednou bylo pozdě. Dlouhá, 140. Pravá 5, utáhne, 160. Jak hodnotím Clio? Clio hodnotím pozitivně. Pravá 6, skok. Je to takový hravý. Levá 6, dlouhá. Akorát nesmí se s tím moc jezdit jako do nějakých děr. Tady člověk hned na střeše. Levá 5, utáhne, 100, opatrně. Levá 5, dlouhá, utáhne 2, 140. Pravá mírná, 50. Levá mírná, přes horizont. Pravá 6, 50. Levá 6, 80. Pravá 6, dlouhá, bacha, přes horizont, 70. Pravá 2. Levá 3, hodně utáhne, 50. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 80. Levá mírná, bacha, levá 5, utáhne 1, 80. Pravá 3, dlouhá, 5, 70. Levá 5, dlouhá, utáhne 2, 140. Pravá 5, řízí. Levá mírná, přes horizont, 140. Pravá 5, řízí, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 60. Levá 5, pravá 5, 60. Pravá 3, levá 5, pravá 2, dlouhá, 30. Pravá 5, 30. Levá 4, 60. Pravá mírná, pravá 4, dlouhá, neřeš moc brzo, 100. Levá 2, dlouhá, táhlá, 100, bacha. Levá 5, přes horizont, pravá 4. Takový drobek, ale startuje to, jak kdyby to byl traktor. Levá 4, dlouhá, otevírá, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 70. Levá 3, utáhne. Pravá mírná, za cílem, dobrý. Vaříme a 5 km dojezd, nevím, no. Jak jde? To je spíš taková orientační hodnota mi přijde, někdy jsem s tím dojel třeba 11. A pak na tom minulém třeba Sim Rally Masters, jak jsem jel s tou Audinou, tak tam jsem s tím ujel asi 3,8. Jako. Začal tím vaříme, takže to asi není úplně vždycky stejný. No. Ještě jestli není rozdíl v tom, že když je realistic a když je reduced. No v tom SRM-ku tam to bylo snad ještě na RZ, která snad má 5,5 km nebo něco takové. Dohromady, takže tam to úplně nevyšlo. Tak máme za sebou aspoň další lek. Dobře, to můžeme teď opravit pořádně. Dáme si tady gravel. Čeká nás Diamond Creek a Gustavus Strofen.
pak si dáme šuňovu na mokru na konci, jo. To je zajímavé. Hned mi dopadlo tady někam na zem. A Vlado, udržba PC jo, proběhla. Bych mohl taky někdy udělat. A nebo už si koupím rovnou nový komp. To je vyřešeno. Let's go. 3, 2, 1, ječeč, 200. Drž se vpravo, na horizontu, levá 3, 100. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, neřeš, 60. Levá 6 plus, přes horizont, 50. Pravá mírná, přes horizont, 100, skok, drž se uprostřed, 80. Horizont, váže, pravá 3, dlouhá, otevírá, 40. Levá 4, trochu utáhne, 80. Skok, 160. Kopeček, 40, pravá 6, trochu utáhne, přes pozdní horizont, 100, skok, zleva, 80, levá 4, dlouhá, utáhne, 100. Krátká, pravá 3, levá 4, do dělíku, pravá 5 plus, 150. Levá 4, utáhne, dlouhá, 60. Kopeček, váže, levá 4, pravá 3, 140. Horizont, zprava, 30, levá 3 plus, trochu utáhne, poloviční, 70, horizont, zleva, 50, krátká, pravá 3, levá 5, 80. Kopeček, 120, skok, zleva, 50, kopeček, pravá 4, dlouhá, 60, levá 4 plus, 80, kopeček, 80, skok, 120, pravá 5, přeskok, 200, levá 4, dlouhá, utáhne, přes pozdní horizont, 80, je to nějaký uskákaný tady. Přes pozdní horizont, 80, levá 4 plus, zavře, pravá 3, profil, 140. Do prčic, tady jak najdeš na nějakou hranu na cokoliv, tak to auto se hned točí na střechu. To je strašný. Horizont 140, pravá 3, profil, šutr na vnitřku, levá 6, 70, horizont, drž se uprostřed, 40, pravá 6, trochu utáhne, přes horizont, 140, levá 6, skok při brzdi, 50, levá 3, utáhne, dlouhá, 180. Kopeček 160, horizont 100, horizont váže, pravá 5, hodně dlouhá, přes horizont, konec utáhne, 2 plus 70, levá 1, 60,
30, horizont 40, pravá 5, dlouhá, utáhne 40, horizont zprava 100, levá 5, dlouhá, horizont 120, na horizontu pravá 3+, hodně dlouhá, otevírá do cíle. Dobře. Tamhle je ten cíl, sakra. Dělej, jeď. Za cílem, dobrý. Je to teď asi neopravím, ale nevadí, jo. Jasná práce, asi 80 metrů před cílem. Projet po silnici, to by se to řekne. Jsi získal vodičák? Co to je? Neznám, nevím, co to je. Nikdy jsem nic takového neviděl. A pořád jsem druhej. Takže teď asi vypadnu tady na Gastabut z Trofenu. Protože to auto je mrtvý. A? Kdyby? Snad to nebude katastrofen. Uvidíme. Už to katastrofen bylo předtím docela. 2, 1, jeď, 40. Pravá 2. Levá 2, rozšíří. Krátká, levá 4, přes horizont, krátká. Taky se divím, že to jede. 100. Čekal, že budu stát na startu a auto bude úplně mrtvý. Pravá 3, 120. Bacha, skok při brzdi, váže, levá 2, trochu zavře. Pravá 5, 160. Levá 4, neřeš, zavře. Pravá 4, řízni. Levá 5, 50. Pravá 3, utáhne, poloviční, 60, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 60, pravá 6, kopeček, 50, levá 3, neřeš, velké hrboly, 60, bacha, pravá 4, přes horizont, pravá 2, levá 4, 60, levá 3, utáhne, těžká, zavře, váže, pravá 2, neřeš, 70, pravá 4, přes horizont, pravá 3, levá 2, dlouhá, utáhne, 120, levá 5, 100, drž se vpravo, skok, neřeš, 200, brzda, skok při brzdi, váže, pravá 2, neřeš, 100. Levá 2, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4+, kope. Levá 4, neřeš, utáhne, zavře, 120. Linie, pravá 2, utáhne, velké hrboly. Levá 6, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 3, poloviční, 70. Sakra, sakra. Duser. Vaříme, vaříme. Takže vaříme, ale nestartujeme.
Tak to je blbý, no. Ale tam nebyl pruser teďko můj, ale pruser bylo to, že se mi ta hra začala kousat. Já jsem ho nezahodil, ale ta hra se kousla prostě, no. Já jsem s tím nemohl nic udělat. No to možná na tom streamu není vidět, ale... Ale prostě to bylo kvůli té hře. Je takový to, jako ono se ti to, že jo, jedeš do té zatáčky, ono se ti to začne tak jako maličko, maličko trhat, že jo. A už seš prostě nasměrovaný do zatáčky a prostě pak tě to, takhle tě to odhodí, protože reaguješ prostě pozdě, no. Že prostě nevidíš. Měl by si vypnout damage hod, přijde mi, že se ti dosekne vždycky, když něco poškodí. Možný to je. Ale to se mi začalo teď dít jako až poslední dobou. Až třeba jako poslední týden, co jsem měl ty minulý streamy, tak tam už jsem si taky všiml, že se mi to opřed někdy jako trochu trhalo. A dřív to vůbec jako nedělalo, jo. Počkej, to bylo všechno? Já myslel, že tam máme ještě Power Stage. Dnes není samostatný lék, aha. No tak nic, no. Tak nebude Power Stage. Škoda. No tak co dál? Máme tady 526, máme tady Rally Diaries, máme tady ten Propulsion. To je vůbec ten Propulsion, s čím se to jede? A8. Ale tam se jedou nějak jenom ty zadokolky, že jo, mám pocit. Tyhle ty čtyřkolky jsou vyloučený z toho. Ty fiatka, to bude rychlovka, to je pravda, tam je 5 RZ. Tak jo, hele, dáme tady nejlepší šampionát, si myslím, by to Rigdo jako mohl vytvořit. Fiatem 126. Je nejzábavnější, nejkrásnější, nejrychlejší auto, který si můžete přát.